něco, co já sám neuvidím. Poslepu. Indřichu, jsi tady ještě? Indro. Tady seš? Tady máš obličej? To je chyba, otoč se. Oči tam. Dobrý. Místo, určitě máš svůj oblíbený televizní pořád. Ještě blíž. Ne? Mám to. Teď jsem se ale zamotal trošku. Tak, Jindřichu, jsi připravený? Na druhou stranu. Jindřichu, jsi připravený? Na druhou. Jindřichu, prosím tě, pípni. Je zavánek. Jindřichu, prdni. Je tady hluk, Jindro, prdni. Mám tě. Tady chodíte zbytečně. Poznám Jindru. Ale je to síla teda. Jindro 1. Jdu blíž. Jindro 2. Jdu blíž. Jindro 3. Tázel, teď to přijde akce. Tímhle bičem tam ta čapka. Akce! Tímto bičem!